Dobrý večer. Dobrý večer. Takže my jsme vám přišli představit knížku Zde jsou psi, která zkoumá vizuální kulturu český hudební nezávislý scény a prezentuje se v ní 32 kapel, který vybíral Michal Nanorů a Martina Overstreet společně s Marií Hladíkovou. My jsme Petr a Robert a chtěli jsme vám představit celý proces toho, jak ta kniha vznikala. Vznikla vlastně komplet po mailu a Skypeu, protože Nanorů, který to řídil, bydlí v New Yorku. Dobrý večer. A Adam Macháček, s kterým jsme dělali grafiku v Kalifornii. Dobrý večer. Tady je 20 stupňů a u vás je prý minus 10. V teráži je dohromady 62 men, to znamená strašně moc lidí, kteří do toho kecají. My jsme vlastně chtěli tu knížku prezentovat taky ukázku naší e-mailové korespondence a tady to je ukázka vlastně ze zápisu z jedné schůzky. Adame, můžeš pokračovat? Teďka je slide jaký? Aha, dobře. Takže knížka se skládá ze 4 částí. První část jsou fotky od Adama Holýho, který nafotil 32 kapel ve studiu. Druhá část jsou texty od kurátorů, umělců a designérů. Třetí část jsou vizuály kapel a čtvrtá část jsou fotky z terénu od Dušana Tománka. Tohle... Michal říká o těch fotkách od Adama. Tohle je třeba e-mail. Tohle je e-mail od skupiny Čokovoko, který myslíme, že vypovídá o tom, že ty kapely jsou opravdu alternativní. Michale, můžeš slide 7. A někdy těch fotek bylo spousta, jako třeba skupiny Root, kde jich bylo 170 a nikdo je nechtěl vybrat. Root se nám za to potom odvděčili. Vlastně měsíc po tom křtu ty knihy 23.12. přišel tady ten e-mail od kapely Root. Milá Martino, kdybys nebyla žena, byl bych zprostej jak kanál. To, co jste vytvořili v té knize, je naprostá zrůdnost. Lidé se nám smějí. Mou fotku jste vybrali nejhorší, která tam byla, a Ruth jste tam dali fotku sestavy, ve které už 20 let nehrajeme. Nyní zvažujeme spolu s právníkem, zda by nebylo vhodné tu knihu nechat stáhnout. Bez pozdravů, Big Boss a Ruth. I přesto, že byly takovýhle problémy s kapelama, tak v týmu se rozhodlo, že možná bychom mohli založit jednu kapelu speciálně jenom pro tu knihu. Což Michal, jak je tady níž, rychle skrečnul. Protože kapely poslaly podklady na různých úrovních. Některý poslali třeba 3000 svých promofotek, některý poslali jednu fotku, která nebyla kvalitní. Tak proto jsme se rozhodli, že všechny jejich podklady vytiskneme na domácích tiskárnách, aby se to sjednotilo. A tady jsou nějaké ukázky toho, na jakých tiskárnách jsme to tiskli. Vlastně byla to taková představa o tom vytvořit si svoji oblíbenou knížku vlastně se svýma oblíbenýma kapelama a vlastně ideálně byste takovouhle knížku měl udělat jakoby sám pro sebe a vytisknout si na té svý tiskárně. Adame, teď konec slide 12. Tohle to je další e-mail vlastně, který jenom dokumentuje krizi v týmu. Michale. A krize se neděli jenom v týmu, ale i na pracovišti, na Moravě. Tady je jeden e-mail od našeho fotografa Dušana Tománka v týmu terénu. Ahoj, včera jsem byl na zajímavém festiáku v Bojkovicích, což je vesnice kousek od slovenských hranic. Jsem terénní pracovník a za tyhle štace se mě všichni složíte na nové játra. Váš. Celou knížku platila firma Budvar. Neměli vůbec žádný požadavky, jediný požadavek byl, aby jsme vyretušovali všechny konkurenční značky piv ze všech kelímků, což se nakonec ukázalo jako docela složitá věc.
Na knížce jsme pracovali dlouho do noci a vlastně u těch nočních korektur, vlastně u nějakého tříměsíčního vypětí, nám vlastně bylo líto a úplně jsme záviděli vlastně tu fanouškovskou euforii a byli jsme vlastně zavřený jenom v místnosti a jenom jsme se dívali jenom, jak oni si užívají. Adame. Teďka tady je vlastně další e-mail, který dokumentuje nějakou korekturu vlastně na naší stranu. Takže tam zaznívaly takové požadavky, jako že do knížky fouká, plastový obal není rock'n'roll, co je to rock'n'roll, který písmo vůbec je rock'n'roll a tak dále. Tohle je jenom k vysvětlení hřbetu, který je trochu netypický, vlastně, že to bylo složité na přípravu, že, vlastně, že knížka má 256 stránek a 16 archů. A vlastně pětkrát jsme předělávali data, aby se povedlo vlastně zobrazit ten hřbet takhle. No. Ani jeden ze tří grafiků nemí počítat. Adame? Jo, tady to vlastně ukazuje ještě, že v té knížce vlastně je nějaký systém takový skrytej. Vlastně jsou ty kapely rozděleny na různé skupiny, jako metal, art, úlet, kytarovky, elektronika, hip-hop a tak dál. A vlastně každá ta skupina je reprezentovaná jiným odstínem černé barvy a toho si všimnou jenom opravdu ty Prosím, poslední slide, Michale. Naši grafici. No to bylo strašně moc, tak jsou se z nich, které knížky nevešla, a teďka je ukazujeme ty, co se nevešly v druhém patře na výstavě a probíhá zároveň na Facebook dražba, kde si za 600 korun můžete koupit tak velký plakát, že by tak levnej nebyl ani balící papír. A tohle je poslední mail, kterým s náma zadavatelé tu spolupráci ukončili. Tak my vám děkujeme. Díky. Nic nevidíme totiž. To už si asi dělám jenom pro sebe tohle. Už nás odstříhli.